Takže čus lidi, tady Půťa. No a dneska si to zahrajeme hru jménem Fortnite. Budeme hrát dneska OG Fortnite, nebo prostě OG jakoby mapu, co teď před chvilkou přidali. No ale dneska to bude výjimka a budeme hrát na kontroleru od PlayStationu. Jo, nastavil jsem si Simple Edit, protože jakoby neumím editovat na kontroleru, ale schválně jestli vyhrajem, tak se na tom můžem vrhnout. Neumím editovat na tom, tak uvidíme, jak mi to půjde. Tak nevidím, co si mám. No ale vidím, že tady letí dva týpci, což pro mě není moc dobrý, protože to na tom kontroleru přece jenom neumím. A viděl jsem tam rovnou byt, což je dobrá zpráva. Šili. Se omlouvám, mám to strašně nahlas. Tak, dobrý. Ježiš, no. Jo, tak to je dobrý. Sniper na blízko, to je v pohodě. Ale zatím nevidím žádnou cestu. Si tady vezmeme Biga. Nejnička tady přece jenom nejsou. No a teď nějak přidali něco jako CS. Tak bychom potom mohli udělat video, jak to hrajou, to nějaký to CS, nebo co to je vlastně. No a třeba v příštím videu, no. No tady už jsme už byli. No, už bychom mohli najít nějakého týpka. Už jenom 25 lidí, máme docela velkou šanci na to vyhrát. Hele. To kdyby tam nebyl ten strom, tak bychom dali. Tohle je opravdový týpek, takže jsem asi dát. Dajte, vydáte edit. Zabudím to. Tak, dáme druhou hru. Tak teď bych šel asi do Tomato Townu. Tady není čestka. A nevím, kde je. A tady máme AR-ko nahoře, ale jak tam vyskočit? Tak. M-ku máme. Fialová sniperka. A už je tady. Jsme dobrý. Možná. No a... Takže první kill. Jsme dali, ale nevím, jestli to byl bot, anebo jestli to byl reálný týpek.
Ale podle mě to byl docela špatný. A docela jsem se bál. Tam ukážu edity. Okay. Docela dobrý, ale to je simple edit, takže. Ale na myši a klávesnici to bude mnohem rychlejší. Pode mnou je česká, tak paní rovnou dojde. Slur, ale ten dává jenom 25 shield, takže. A nevím. Mám si vzít tuhle. Ok, vyhodím. Místo toho si nechám tu snajperku. A tady mám 50 lidí, tak to je ještě dost. Big Mama. Tamhle týpek. To byla málem hlava. A je za mnou taky. Tamhle. Kde je ten? Jo, on je tam, myslím. Ne, to je kámo. Jo, tak on bude tady. Tak kam šel? Máme si rovnou bydlet. Zajímalo by mě, kam šel. Jo, tak tam bude tam někde. Kde je? Bude za tím kopcem určitě. Tak to není bot, tohle. Yes. Nice. Máme další. Nechápu, jak to mohli hrát bez sprintování. Musíme dát hlavu. Tady musíme vidět. Tak ty jo, mě to s tou snajperkou docela jde. Tam jsou teď. Ale já ho nevidím. Jo. Je v tomtom boxu. Jo, máme jenom 2 náboje.
vylez. Máme poslední šanci na den. Teda na kill. Hele, tam. Oh! To musíme dát hlavu. Tak konečně si zničil ten strom. Hej, ale to už bylo. To už prostě bylo, já to vím. Jo, a vylez, pojď. Kamo, hej. Ano. Tak tohle video si zaslouží like a odběr. To je bot. 9 killů a 9 hráčů. No, tak. To je dobrý, na to, že hraju na kontroleru. Docela málo. Hrál jsem včera. Trénoval jsem včera, bych mohl natočit tohle video. Celý den jsem na tom skoro byl. Někdy jsem si zahrál i na klávesnici a myši. Ale jestli tohle vyhrajem, tak kámo, jako... Nikdy jsem zatím na kontroleru nevyhrál. Tak nikdy. To jsou krabičky. Tamhle se staví, takže tady budou nějaký lidi určitě. Se mnou se dní... Jo, tamhle týtek. Tak to je dobrý. O, dostal. Karo. Všechno. No a myslím si, že tohle si zaslouží like a odběr. Za ty snipy si to zaslouží like a odběr. No a já se s vámi loučím a čau.